Vojto, chystá se váš návrat do sestavy Pirátů, jak se to celé upeklo? No, tak abych pravdu řekl, tak já nevím. Mě zavolali v úterý ráno, že se mám dostavit sem na trénink, takže já sám nevím, ale asi se dohodli, protože já jsem furt chomutovský hráč, tak se dohodlo vedení chomutovský s Mosteckým, abych sem přišel. Já nevím, jestli tady jsou kluci asi zraněný, takže takhle no asi. Čekal jste v první chvíli, že dostanete šanci i v zápase? No spíš jsem nečekal, no, takže jsem za to rád a uvidíme, jak se to vyvrbí ve středu. No. Jak moc se těšíte na návrat vlastně i do extraligy pro vás? Tak já jsem rád, že si můžu vlastně zahrát extraligu. Čím víc zápasů, tím budu radši, ale počítám s tím samozřejmě, že se i vrátím do Mostu, protože moc na tom není jak zlatě, takže musíme tam zabrat, aby jsme to tam udrželi na další rok. No. Vy jste po odchodu z Chomutova prošel několik týmů, jaké bylo to období, ta vlastně ta sezona a půl? No já jsem několik týmů, já jsem byl vlastně, šel jsem do Mostu, tam jsem byl asi půl sezony a pak jsem byl 3 měsíce v Itálii, tam byla jako a pohoda, tam to bylo dobrý a pak jsem se další rok zase vrátil do Mostu, takže těch týmů jsem moc neprošel. Sledoval jste na dálku výsledky Chomutova vzhledem tomu, že vlastně jste odcházel z Chomutova po sestupu? Sledu Litvínov, sledu Chomutov. Tady ty týmy, já jsem z Litvínova, tady ty, co jsou tady u nás blízko, takže sledu, komu to se vlastně další rok vrátil do extraligy, což je dobře, protože tady to zázemí je vynikající, takže je to jenom dobře, že takovýhle mančafty jsou v extralize. Vybavili se vám nějaké vzpomínky na tu sezónu poslední tady v Chomutově, když jste přišel zpátky poprvé do kabiny? No ani ne nějak. Nevím, no, tak jako já už polovinu toho týmu taky moc neznám, ale já jsem se seznámil samozřejmě. Je tady vlastně snad jenom Řeba tady je, z toho starého mančaftu, Jarda Mrázek, Ruťák, no, pár hráčů, jako to se to obměnilo celý za ty dva roky skoro, no, nebo roka půl. Jaké to je trénovat pod trenérem Růžičkou? No tak jako, mě nikdy netrénoval, takže jenom jsme se vždycky pozdravili někde na zimáku, kde já jsem ještě proti němu hrál, takže, no je to nový, no, ale to je vesměs stejný. Že ty trenéři jsou všichni stejní.